Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Já jsem Pospa. Já jsem Honza. Já jsem Nuny. A my vás dneska vítáme u hry Unrailed. Nuny, řekneš nám ve zkratce, o čem to dneska bude? Ano, Unrailed je železniční hra, ke které nepotřebujete žádné železniční znalosti, což je pro mě obrovská výhoda. A ve stručnosti jde o to, že se potřebujeme s lokomotivou dostat co nejdál a nevybourat se. Přesně tak, já myslím, že to pochopíte za chodu, jinak bude to dneska takový míň seriózní a víc sranda a přesně to asi potřebujeme, když máme takhle večer chvilku času si zahrát, že hoši, tak jdem na to. Aha, chlapi, ještě než začnem, poprosím diváky, aby tam hodili ten palec nahoru, ať se potkáme ještě u dalšího dílu. Tohle je krásný fórek, Nuny. Tak jdem na to, jdeme do hry, jinak ještě abyste nás poznali, tak já mám modrý tričko, Honza je tučňák a Nuny, jak jsi říkal? Indiana Jones, je to takový pracovní název. Takže pokud vás napadá lepší přezdívka, tak nám ji klidně můžete napsat. Tak, standardní scénář, jak to děláme, je ten, že já jdu těžit kameny, respektive z těch kamenů máte železo, Honza dřevo a Nuny, ten je hlavní mozek operace, který staví ty koleje. Tak, celá ta hra se ovládá jenom pomocí VASD a vůbec tomu nepotřebujete myš. Zná to ovládání někdy jaký trochu divný, třeba teď, když kloužu tady kolem toho kamenu, jo? Ale nějak už jsme se s tím asi poprali. Tak, vygenerovala se nám velice zajímavá mapa, kde vodu máme fakt hodně daleko, protože potřebujeme doplňovat i vodu do mašiny, která nám vlastně může zhořet, pokud bychom ji nedoplňovali. Tak, a dřevo je taky hodně daleko teda, tak já běžím rychle pro dřevo. Jinak, standardně zpočátku je kapacita taková, že se nám tam vejdou 3 železa a 3 dřeva a z toho vyrobíme 3 kolejnice a takhle dokola. A do dalších levelů to budeme nějak upgradeovat, což uvidíte za chvíli potom, co dohrajeme ten první level. No a takhle, jak to teď vidíte, tak to tak nějak standardně hrajeme a uvidíme, jak to půjde. Tak jo, tak makáme, hoši, makáme. No není to žádná švanda, hoši. Ale jo, je to docela švanda. Máme nadděláno kousek, takže ještě máme chvilku času. Škoda, že nejde třeba ty koleje za tím vlakem krát, teda vody dopředu. To by bylo docela hodně dobré, to bylo OP trošku. No jako trošku jo, no. No, tak teď jsem nám chtěl dát kameny a dal je tam Nuny, tak jsme se trošku nedohodli. No. A hlavně tady tohoto bychom se mohli trošku zbavit. No, jako měli bychom možná trochu víc komunikovat a méně do sebe vrážit, že? Pospo. Pardon, no. Nezapomeňte ho, že když se vyhýbáme v úzkým prostoru, tak se vyhýbáme vždycky pravostraně, jo? Já myslím, že no. Já než si uvědomím, která je pravá, tak do sebe třikrát narazíme, ale jinak dobrý. Já vím, no nic, já už jdu na kameny někam víc dopředu. Tak a Nunyho specialitka je ještě, když zrovna nestaví kolejnice, likvidace krav ztratit, což možná taky za chvilku uvidíte. Už jste tam jednu přenesl, ale jsou strašně těžké. A to je taky super, že můžete vlastně sledovat koho chcete, protože to vypadá ten pohled vždycky stejně, takže vidíte všechny úplně stejně. Takže můžete sledovat, co zrovna chcete a na co máte náladu a co vám přijde zajímavý a takhle vy z toho záznamu toho vlastně uvidíte i víc, než my vidíme jako jednotlivci, protože třeba minule jsme řešili, že Honza vzal ten bonusový šroub a já jsem o tom vůbec neměl tušení. A teď o tom máš už tušení? Jo, ty jsi už ho taky stihl vzít, jo, já jsem právě hledal, kde je. Ne, teď jsem vzal třeba a chtěl jsem vzít kameny. Hoši, máme tady speciální quest, že musí každý pokácet jeden strom, takže běžte rychle pokácet nějaký stromy vlevo, dokud tam ještě jsou. Ok, pardon. Ty jsi šel doprava, jo? Ne, teď jsem si chvilku myslel, Honzo, že jsem ty a byl z toho takový trošku zmatený. Jo, to se taky občas stává, ale tak. Tak a vidíte, že už nám to nevyrábí, protože to máme plný. Jakmile Nuny šel kácet, tak ho někdo musí nahradit v pokládání kolejnic, což je jednoduchý, takhle stej rozběhnu, mezerníkem to tam dám, šup a jdem na to. Zase vezmu dřevo, maximálně 3 vezmu naraz, hodím to tam, teda teď to tam dal Nuny, takže musím vzít kolejnice. A ještě půjdu pokácet nějaký to dřevo asi. Jo, tady nechal Nuny sekeru, dobrý. Honza jde doplnit vodu do mašiny, což jsme jaký neřekli, že je potřeba tam dávat vodu. Jo, jsem to říkal na začátku. Že je potřeba, že vidíte ten tender, co je hned za mašinou, jak mění barvu postupně. A když se zbarví úplně do červená, tak je potřeba tam prostě doplnit vodu. Jinak pak začne celý vlak hořet a musíte ho hasit celý a nejenom doplňovat vodu. Ne, že by se nám to už stalo teda, to jako vůbec, ale... Ne. Vůbec nevíme, jak to funguje, jako zatím.
No a taky je dobrý zmínit, že tady ta mapa je náhodně generovaná a jestli jste si všimli na začátku, tak tam byl seed, takže si můžete zahrát úplně tu stejnou, co hrajeme teďka my. I když nevím, jestli je to úplně výhra, to uvidíte potom časem. Protože minule, co jsme hráli, tak potom v tom dalším biomu, protože tady jsou i další biomy, ale to taky uvidíte asi až někdy příště. Tak jsme tam měli sněžný biom a nebyla tam vůbec voda, takže prostě ten vlak zhořel. Jakože nebyla tam jediná voda tekoucí, všechno bylo ve formě ledu, což bylo opravdu docela průser. Tak a teď uvidíte, co děláme na konci, že tady takhle a poslední kolej nedostavím a začnu ji tady stavět. No jo, hoši, ale my nemáme dřevo. Ano. Vůbec žádné. A mám zkusit nějakou jako tady. No já se hlavně koukám, že já jsem chtěl říct, že my si nadděláme kolejnice dopředu a my budeme tentokrát rádi, když ten level dokončíme jako. No to je pravda. No tak v normálním režimu bychom si tady předělali koleje, bohužel teď to nejde. No. Skácím poslepu. Když se dostanu zpátky a dojdu tam proto, tak... No to jsem zvědavý, jestli se ti to povede, ještě na to máš chvilku, jo? A máš dřevo? Tam nechal. No ještě nemám. Ještě jsem musel donést zpátky sekeru, že jo? A ty víš aspoň zhruba, kde to dřevo bylo? Někde vlevo nahoře. Počkej, tak a teď už jsou i já ztracený. Jo, tak co, mám. Nuny nedonesl nic? Já nesu kamení. Ne, no nic. Dobrý, tak jo. Tak to jdem dostavět. Tak, počkej, ještě chvilku. No dej tak mi ještě jeden pokus. Dám ti ještě jeden pokus, ale mašinka už se nám blíží, jo? Nuny ještě ochladil radši. No, pro jistotu. Tak to jsme hoši teda nevychytali. To jsme úplně nevychytali, my jsme chtěli předvíst, jak jsme krásně synchronizovaní a jak to máme promakaný. Jo, mám dřevo. No, tak ho tam rychle dej. Vezmu kolejnice, hned jak budou. Tak, Nuny vezme 3 kolejnice a já to tam rychle položím. Zkus. No, dobrý. Jdeme to. Tak, jo, aspoň 3 kolejnice, teda kolejový pole, ne kolejnice, no. Tak, a teď vysvětlete někdo, co nás čeká, když máme první level za sebou. No, máme tady nahoře úplně upgradey, můžeme si vylepšit jednotlivý ty vagóny, ty, co už máme ve vlaku. Potom další tady kolonka, tak jsou nový vagóny, to si můžeme přečíst, co to je. Ten první tady, to je mléčný vagón, tam můžeme dát nějaký zvíře a potom nám to dá nějaký vylepšení. Nevím, jestli je to na jedno kolo, to jsme ještě neskoušeli, ještě jsme ho neměli v našem vlaku. Potom další vagón, který ukazuje cestu, ten je asi celkem k ničemu. A potom další vagón, který mění dřevo na železo a železo na dřevo, což je nám asi taky celkem k ničemu. No a nahoře si můžeme upgradeovat ty stávající vozy a to je věc, která se asi hodí nejvíc po tom prvním levelu. Takže jedeme asi klasiku, hoši. No, a nebo můžeme ještě vyzkoušet tenhle vagón za ty dva šroubky, co vy na to? No já bych jako po prvním levelu úplně neriskoval, ale jak chcete. Máme 3 ty šroubky, že jo, takže můžeme vylepšit jedno a ještě koupit ten nový vagón. No jasně, no, že k čemu ti, když budeš mít koleje na 5, ale chápeš, ale dřevo a to ne. To je dobré docela dohromady. Já myslím, že to je dobrý, i když to nebude dohromady, ale OK, nechám to na vás. Dejte ty dvě vylepšení a ten nový vagón koupíme příště. Jo, příště, OK. Fajn, jsem pro, tak jdem na to. Tak jdeme do dalšího levelu, no a pokračujeme tam, kde jsme skončili a i proto je dobrý, že máme něco teda připravený. No tak. Dobrý, tak já jdu naplnit vodu, sice jsem to vůbec neměl v úmyslu, jo, ale to nevadí. A Honza vzal krumpáč, takže v tom případě já jdu na dřevo. No a Nuny dělá to, co vždycky, tak nějak prostě automaticky se do toho vrhneme a aniž by to bylo nějak víc organizovaný a pak až se když tak nějak dohodneme. No je to takový celkem chaos, ale to myslím, že uvidíte časem, až se to začne zrychlovat, tak to začne být pořádný chaos. Takový podpracovaný chaos. Jinak quest no. Teďka máme, že nemáme nechat vlak hořet, nesmí ani začít hořet. Okay. No tak to asi není zase takový problém. No, to jsou tam třeba i questy, že vám musí hořet 20 sekund, tak to už je trošku horší. A to jsme zkoušeli v celkem pokročilým levelu. No, tady ten quest jsme právě měli v tom levelu, kde nebyla žádná voda, takže jsme splnili quest a potom jsme hned prohráli, jo. Tak, já už tady dělám hromadu dřeva. Ne, nestíháš. Já, jdu. A teď jdu radši nosit.
No, tady ta tma je celkem otravná. Protože okay. Nevidíme bonusový šroubek. Co budeme dělat? A to ještě, to se ještě objeví. A už jak jo. Děkuji, Bosko, krásná hromádka. Krásná hromádka, že? Aha. No každopádně ještě jsem chtěl říct, že mi opravdu vyhovuje, že žádná návěstidla tady nejsou potřeba. A že opravdu všechno jede tak, jak má. A i když nemusím k tomu nic dělat pořádného, co se týká reálné železnice. Zkrátka, že to nemá nic moc společného s OTTR, si chtěl říct. Přesně tak. Tak a teď dívejte se tu rychlost, jak jsem tam navalil, co jsem tam dával, železo. A teďka můžu krásně stavět, akorát přeším, kam dál pojedem. Pojedem nahoru, nebo to zkusíme rovně? A asi nahoru, nebo mám to ještě prokácet? No, prokácej to, takhle pojedem. Ok. Je to celkem jedno, ale potom někdy si musíme dávat pozor, až tam bude quest, že musíme použít nějaký určitý počet kolejí. Tak, aby jsme to vrali co nejkratší cestou. Což se nám, pokud vím, minule nepovedlo, ale to nevadí. No, nepovedlo, ale tak. Uvidíme, jestli to vůbec bude mít ten quest, protože těch questů je tady poměrně dost. A jsou různý, takže... Dobrý, já si tam udělám, jinak ještě jsme neukazovali možná, jak se dělají mostečky. Nebo Honza ho tam dělal, ale aniž by to nějak okomentoval, normálně vezmete jedno dřevo a položíte ho do vody a máte mostek. A našel jsem bonusový šroubek. Jo, ho dostaň. Jo, ale potřebuji, abys přišel se sekirou. Jakmile dokácíš tam těch pár stromečků, tak přijď a zjistíš, proč je to potřeba. Mě tam zatím zvládne zásobování. Jo, snažím se nějakým způsobem. Má tam hromadu kamene i dřeva, takže by měl. Mě hodně věříte. po zkušenostech z OTTR. To už je zapomenuto. No. Já jsem na to ještě nezapomněl, ale dobře. Tak a teďka třeba možná ukážeme v praxi, jak se dají dělat kolejový pole dopředu. Jo. Měli bychom se vyjadřovat přesně, Huši, když chodíme na tu dopravní školu. No, mohli bychom. Takže ani koleje, ani kolejnice, ale kolejová pole. Okej. Okay. Na to než si zvyknu. Ne, budem říkat normálně koleje, protože jsme říkali, že tady k té hře nepotřebuješ žádný znalosti, takže... Přesně tak, děkuji ti. Ať si úplně neodporujem a nechodíme tady s nějakýma odbornýma pojmama. No, přesně tak. Tak, šroubek už vidím, že ho Honza vzal, což vy jste zase si možná všimli, ale já jsem si prostě nevšiml. Protože tady si každý hledí své práce. Jo, pojď. Beru koleje. Tak, a ještě dřevo někdo dělejte. No, pozdě. O, kolej, tam je dost, jo. A nebo já jdu teda dělat dřevo. A pojďte někdo jenom nosit, nebo to je úplně jedno, ale... Dobře. Tak, krásně už tam děláte komínek do rezervy. Jo, je tam velký docela, ale jsou dva vedle sebe. Jo, jsou dva vedle sebe, je to tak schovaný. Je to tak třeba jako... tam potom nějaký kolej nezapomenem. Já jsem to tam hodil teďka takto a jdu pro další ještě, dokud máme. A už bych to moc nehrotil, možná tam dej poslední dřevo, Honzo. Já nemám dřevo, počkej. Já dělám dřevo, pojďte si vzít dřevo. No, tak pospo, zanes to tam. No, to bude. Jo, tak jedna várka se stihne, ale dvě už asi ne. No. Můžeme si nanosit aspoň dřevo třeba na komínku. Na nos, já jdu pro kamení. Tak hoď to tam. Okay. Jo, promiň, pojď. Dobrý, a je to, já myslím, že v pohodě, ne? Ještě si tady vezmeme nějaký kolejnice, koleje, kolejový pole, to máte jedno. Tak, a co teďka berem? Tak, no, co tady je za vagóny? Upgrady to vypadá, že jsou celkem podobný. Jakože celkem na nic vagóny, upřímně. Nic moc, jinak tohle je náhodný, tady to my neovlivníme, co nám to tady nabízí. Já bych klidně, pánové, tady zvýšil kapacitu vody. Jako... Je to docela... To je pravda. To bychom asi mohli. Tak jo, tak já drapnu vodu a ještě máme dva šroubky. Já bych si to možná našetřil, protože stack size asi nepotřebujem. Já se mrknu jenom... Nemrknu. Už je pozdě. Už se nemrkneš, kolik jede mašina, ale já myslím, že je to ještě brzo. Každopádně myslím, že bychom to mohli ušetřit, protože tak rychle to tam stejně nestíháme dávat ty suroviny, takže... Rychlejší kraftění asi zrovna nepotřebujeme.
Fajn, tak jo chlapci, tak dáme ještě jeden level teda. Jo, já mě zůstaly tady ty koleje v ruce. No dobrý, víš co, Nuny, já ti je tady hodím a to bude stačit, jo? Okay. Pojedeme asi vrchem, předpokládám, že to bude nejlepší cesta. Jo, asi jo. Akorát chtělo by to, myslíš si, že... No, kdo dělá dřevo teďka? Já dělám bandity, co? Honza likviduje bandity a bude dělat dřevo. Okej. Okay. Jo, tady už kácím. Já bych potřeboval, abys tam udělal ten mosteček tady, kolem toho vlaku, ať tam máme dva bloky z každé strany. Jeden blok teda, z každé strany. Postavím ti tady mosteček. Děkuji ti. Teďka ten vlak už jde nějak rychle. Honza se většinou stará i o šroubky. Takže Honzo, podívej se, tentokrát je tam hrnek. Mhm. To nevím, jestli jsou dva šroubky, nebo jak to je. Myslím, že dva, no. Když jsi tam mohl to prokopat časem. Já jsem se tam prokopal. Dobrý. Budeš potřebovat tři dřeva sebou. Ok, no. Tak to já si tři dřeva vezmu. Tak, já tady ještě dodělám trochu toho. Trochu kamene. Půjdu ho nanosit. Tady někam. Ok, díky. A pak se vrhnu na dřevo, nebo já nevím. Nebo Honza dělá dřevo? Já už zase dělám dřevo, takže v pohodě. No a máme quest, že máme udržet naše suroviny od banditů. A bandity jsem hned na začátku zabil, takže... Myslím, že quest asi taky splníme, pokud tady nepřijdou teda další. Ale myslím, že většinou v levelu nechodí dva. Teda respektive víc než dva. Doufejme. Mám rekordní komínek. Pěkně. Ale quest tak, počkej nemáme. No, quest na to nemáme pospolu, jo. Nám je teďka k celkemu ničemu. A ani nemáme vagon, který by si sám bral ty suroviny. Jo, ale tak já jsem nechtěl chodit až k tomu vagónu, že jo, a jdu kopat dál. I když asi už kašlu na kopání tady a půjdu kopat zase víc dopředu, ať se pak nemusíme vracet. Poberu tu trochu, co tady máme. Hodím ji rovnou do vlaku a jdu kopat dopředu, anebo ne, jdu od Honzy vzít dřevo, protože vidím, že nám chybí dřevo. Já jsem ho šel vzít právě dolů a ono už tam žádné není, okej. Okay. Odebírej koleje, já myslím, že budu schopen stíhat doplňovat poměrně slušně. Okej. Okay. Hop, dřevo, šutry a jdem. Jinak bere se i pokládá mezerníkem a když v tom získáte určitý skill, tak se to dá docela rychle. Tak, teď už zase to nevyrábí, protože Nuny nestíhá odebírat koleje. Protože chodím strašně daleko, ale jinak jsou fakt dobrý. Tyjo, teďka jsme na tom dobře, hoši. Jo. Ještě neříkej, ale jo, můžeme si... Hej, hoši, voda. Voda, voděnka. Jako, je fakt docela nevýhodné zapomenout na vodu. No to. A tak teďka už máme vylepšenou, takže by to nemělo být s takový problém, ne? V momentě, kdyby ten vlak začal hořet, tak bychom to zjistili. A to pořád no. Máte ještě nějakou skoro půl minutu možná, ne? Tam je hodně času. Jo. No, ale člověk jak začne zmatkovat a vidí, že hoří. Tak příjemný to není, no. To... Ještě jak vám zčervená ta obrazovka. No. Jo, vy už jste tam někdo dali, dobrý, nevadí. Okay, Joši, to by šlo, myslím si, že... Jo, sorry, no. Tak, a... Zřejmě... Ještě zkus vzít, co tam bude. A já už to položím. Okay. Mám to vzít ještě všechno? Jo, Berta. Nice. Nádhera. Tak jo, Joši, tak já myslím, že tři levely by pro první díl byly tak akorát. No a trošku navnadíme, co nás čeká příště, protože teďka teda ještě ne, ale máme tady třeba jeden z nových vozů, je tady ten prostřední, který, ne dobrý, tak to je zrovna ze světlem, já si myslel, že je to ten těžící. Každopádně máme tady vozy, který sami těží, máme tady vozy, který si sami berou suroviny, který leží vedle kolejí, což je taky strašně cool věc. A máme taky hodně šroubků, který určitě na začátku příštího dílu utratíme. Co z Nuny naznačoval tím palcem? To by mě fakt zajímalo. Tím palcem jenom naznačuji, co jsem říkal na začátku. Hoďte tam palec nahoru, pokud se vám video líbilo a pokud vás zaujala tato hra a třeba se uvidíme příště. Jinak samozřejmě odkaz na hru vám dám do popisku videa, můžete si ji koupit na Steamu a taky takhle zahrát s kamarádama. Chce ještě někdo něco dodat na závěr? Nechce.
Vrej nechce. Tak se uvidíme zase příště a myslím si, že jak brzo to bude, bude záležet jenom na počtu lajků a to už tady Nuny zmiňoval hodněkrát. Takže se uvidíme příště a čau čau. Mějte se, ahoj. Ahoj.